Dobrý den, milí diváci. Zde vidíte první tréninkovou výpravu mnohonásobných pokořitelů po Sázaví. Skupina dobrodruhů, kteří se rozhodli zjistit, co s člověkem udělá 30-kilometrový pochod s batohem, v dešti, zimě a s mylnou představou, že to bude pohodový výlet. Teď třetí nebo čtvrtý dveře za Fírou. Druhý nebo třetí dveře za Fírou. Je to tak. Jo, pojď. jsem zde. Jo, ne to zrovna jak zivat horama. To nebylo tak včera večer. Co? Včera večer tak ještě nebylo. Výprava začala stylově, na nádraží. Chlapci se sjeli do Čerčan vlakem, jak velí tradice pokročilých výprav. Ti zkušenější vystoupili ve správné stanici hned na poprvé. Ostatní měli štěstí, že jeli ve stejném vagónu. První úsek etapy byl odstartován svižným krokem. Bohužel, svižným směrem, nikoliv zcela správným. Vedoucí výpravy lehce zaváhal, možná z radosti, že už se konečně jde, a tak se hned po první odbočce pokořitelé otočili a symbolicky si prodloužili trasu o úvodní kolečko cti. Zmatek byl krátký, důvěra zůstala. A od této chvíle už vedla trasa pouze vpřed. A jo? A vůbec jsme neměli přecházet koleje, my jdeme po červený, ale špatně. Jdeme 4,5 km pod červenou. U zastávky už cesty končí. Každá prý však někde v dálce, každá má svůj cíl. Ať je pár mil dlouhá, nebo 1000 mil, veď mě dál, cesto mám, veď mě dál, vždyť i já, tam nekončí, chtěl bych dojít, veď mě dál. Hele, tam bylo krásný, tady byste viděli. Chcete se tam ještě jenom se pohodit? A ne, nechoďte, ale škoda, že jste to neviděli. Tak opouštíme civilizací. Kde bude kafe, Karla? Jo, ještě jo? Řeka zde. Já si nevím jako v kroku. Nekoukej se na kameru. No. Ježiš, mi to pěkně. Bystré oko je tam. To auto nám to tady kazí, ale nějak je to moc hezké. Na malou chvilku svěříme kameru Panterovi. Chlapci, tohle je pohádka trampského výletu. To je přítok, víš? Romantik baterka. Pravobřehý přítok Sázavy. YouTuber Meny. Za ním Karlak. Gamil střihavka, když se snáší déšť. No. V tomto momentě výpravy přichází zlom. Z nebe padly první kapky. A jak už to u pokořitelů bývá, zůstalo jen u prvních asi 3 minut. Pak už pršelo naplno. Pršelo vytrvale. Déšť se stal plnohodnotným členem výpravy. Naši hrdinové to ovšem přijali s klidem. Déšť je neopustil téměř až do konce. Ale jejich duch, ten zůstal suchý a vztyčený. Což je nepochybně výhoda ducha oproti ponožkám.
where it began. I can't begin to know it, but then I know it's growing slow. Wasn't the spring, and spring became the summer. Who'd have believed you'd come along? And touching hands, reaching out, touching me. Klapka, kilometr 6,43. Good times never seem so good. I've been inclined to believe they never could. A bude Godiak, a bude káva. The night, and it don't seem so lonely. Začali řešit. We fill it up with only and when I hurt, burden runs off my shoulders. How can I hurt when holding you? Ne, Počkej, měj tam. ještě po... Horně jsme po sobě uklidili. Takhle odcházejí praví čundrácí. Reaching out, Profesor touching me, dělá statí. touching you. Sweet Caroline, good time never seems so good. To believe they never could. Tady máme podchod do Hrusic po dálnici. Pane Lado. Po několika kilometrech v dešti a bahně přichází kultura. A ano, i pivo. Výprava vstoupila do Hrusic, kraje Josefa Lady a kocoura Mikeše. Někteří členové zamířili přímo do hostince. Jiní, konkrétně Meny, si to namířil rovnou do kostela svatého Václava, ano, toho malovaného, vánočního, ladovského. Zatímco se pokorně kochal interiérem, ostatní již pokorně drželi půl litry. A protože pokořitelé jsou parta s duší i smyslem pro spravedlnost, pivo na Manyho čekalo. Jak trefně poznamenal biograf. Profesore, stydne vám tu pivo. Profesore, stydne vám tady pivo. Si půjdem kolem Hřbitova, že tady je záchytný bod. Jsou zde. Krátké duchovní povznesení, následované rychlým návratem do reality a chmelového osvěžení, uzavřelo hrusickou kapitolu. A výprava se vydala dál, po stopách Mikeše a Pašíka, kteří se kdysi vezli tímto krajem na trakaři do Mnichovic na pouť. Levo a dole. Dobře, no. Jo, počkej, to jde až tam. Takže jde Mikešovkou, no. Mikšovkou, no. Mikšovkou. Abychom mohli pochopit velikost této cesty, je potřeba se seznámit s těmi, kdo ji podnikli. 4 muži, 4 charakterí. Každý jiný, a přesto všichni na stejné trase. Kdo jsou mnohonásobní pokořitelé posázaví. Budíček menší. Vsadím se o malou malinovku, že to je drost zpěvavý batej. Vokofol. Celou? Vokofol.
Carlos, zvaný Karlíček, tichý muž s konvičkou na kávu. Nezáleží na nadmořské výšce, vlhkosti vzduchu ani počasí. Carlos ví, že káva být musí. Na výpravě působí jako zenový mnich se silným kofeinovým étosem. Nevede slovo, ale nese klid. A vodu. Baty, zvaný Baterka. Muž, který dává světlo. Ne tím, že by fotil, ale tím, že prostě je. Jeho flegmatický výraz nehne ani krupobytí. Baty se nedá rozhodit. Možná proto, že se nerozhoduje. Jde, mlčí. Tím působí. Dádinko, kilometr. 14,32. Děkuji ti, Manny, ale teď trochu rušíš, protože vás zrovna představuji. Utíkejte raději do hospody. Mnichovická krčma bude ideální řešení. Ano, jdu. Já si myslím, že to je ideální vyvážená kalorická strava. Biograf, zvaný Panter, architekt celé trasy, plánovač, stratég a samozvaný vůdce výpravy, což nikomu nevadí, protože všichni rádi poslouchají, jak se někdo jiný rozhoduje. Na standardu tiše prší, chlapci. Máme tady déšť stále. Manny, zvaný profesor Avokádo, kameraman, kronikář. Když ostatní sedí v hostinci, Manny vstupuje do kostela. Když ostatní jdou, Manny couvá pro lepší záběr. Dokumentuje nejen dění, ale i ducha výpravy. Bez něj by byl tento film jen puchýřem bez příběhu. No to frčí, 16 kiláčků. Hej, ty už klesají. Se najde nějaký blbec, který se proto musí vrátit, víte? Tak teďka jsem to já zrovna. A pojďte na tu nádheru. Co? Profesor by si normálně natáhl gondom, takhle si ho natáhl. Taky vlastně. Karlík mi utek trochu. Nádherný rozestupek. Máme Karla ještě oranžovýho, když tam zaléze. Batý, bio. Rysuje. Golgočná, no. Musí začít na Gačerovi. Biograf zdravotně. Švédské hole.
Děda Kovánek říkal, že chčije. Péťo říká se, že prší. Karlosi, tam je to. Tak jdeme opustit tu Klokočnou. Krása. Prší. Hodně. Baterka profesor. Kadlík. Nadmořská výška 500 metrů nad mořem. Místo někde, ty brďo, jsme to byli v Klokoční u Sapíka, tak místo mezi Klokočnou a Tehovem. Říčany 7-8 kilometrů. Čas 2:30. Mažem si to na chleba. A teď děkujeme biografovi, zvanému Panter, za jeho spontánní reportážní vložku. Informace podal, výpravu pochválil, náladu pozvedl, stylově, Divočina. energicky a, jak sám řekl, mažem si to na chleba. Polární noc, Ne, pod jedním má bahnem, no, zvláštní to je moc, každého divočina. přepadne smutek. Němec i Brit, odtrekařit bokem. křesťan i žid, vždy by nejradši utek. Žádnej airkoňak. A bonci se silami jsou na konci. Jen jeden z národů neskoná, Rusy se veroslavně překoná. Tam, kde hynuli vlci. Dánínko, ptátka. Kde hynuli vlci. 1885. Děkuji, profesore. Klapla, potvrzuji, 18,85 kilometrů. Jedlici. A pak to jdeme do Hůří asi. Pojďte do Říčan, chlapci. No. Tak. Protože když nebudeme sedět v suchu, tak budeme stejně jenom stát, no. Takže jdeme táble. Jo, počkej, já mám taky notičky. Záběr běží, kamera jede, Panter je přepojen. Ano, jsme zpět v rukou hlavního kameramana. Panter si může na chvíli odpočinout. A vy, milí diváci, se můžete těšit na další dávku poctivých, vlhkých, ale krásně stabilizovaných záběrů. Dvacet kilometrů, 960 metrů. Karlík. Tudy za chvíli. Zvědavý. To jsou stezky. A profesor si štráduje. Teď vy to vzadu vidíte, profesore. Aha. Furt sadé, no. To máte jednou štylou, že to už nechte ležet. To není žádný arkoňak. Pozor, pozor, bleskově přepojujeme na Panter TV. No, chytrej, no, ale sám si to nevzal, no, to je prostě baterka. Nádhera. Les mezi Tahovem a Říčany. Z tréninkového hlediska ideální. Černokostelská je tam zavřená, tam je to klidný. A už jsou tady. Další. Dobrý den.
máme tu Říčany, další důležitý milník výpravy a především Říčany zde. hostinec u Anežky. Tam, kde jiní mluví o energii, pokořitelé ji konzumují. Chléb se škvarky, ano, skutečný zdroj síly, nikoliv módní proteinové tyčinky. K tomu pivo a pozor, i teplý čaj. To už značí jistou míru zralosti. Teda káva. A jo, tady se těžko odchází, no. Je to tady moc pěkný. Jo, máme cadla. Jo, tamhle cadla. Močí. Kolovraty budou akorát. Tohle je větší úroveň. Se nedá nic dělat. To víte. 27. kilometr. Občerstvení splnilo svůj účel, nálada se zvedla, tváře rozjasnily a pohledy se znovu upřely do dálky. Vrchol etapy se totiž Istanbul. nenápadně blíží. Najdeš moudrou pravdu spousty příběhů. Stejně i svůj nich můžeš číst. Pokouzlí cizí žena s chutou toho, s kým jste si souzeni. Tak jak to nezde návodí. Jenom si vzpomeň, jednou přijela taxijní královna. Malýho kluka odnesla na saní. Jedna pláče, poláká vítaj má srdcem studený. Malá Staveniště. musí ho zachránit. Opři si slzy, dobře víš, že pláčtem nic už nespraví. Musíš teď Profesora, kdyby bylo nejhůř, tak rodina Smolíková, tady jsme si dostali. No, to není žádný chození. 7, ještě 30 metrů, 20. Škoda, že dávají otevřenou. Profesore, vemte mě. A, pardon. V jakém směru? Je to zapnutý. Takže všechno, co řeknu, může být použito proti mně. Profesore, vy jste v té šprce jak horal. A, pardon. Dobyt, 30. Bravo. Profesor je Nehled, že jo. Profesor je dobyt. A, pardon, kota je dobyta. Ano, permeso. Ano. Mimochodem, zde teče nekompromisní a krásná říčanka. Profesor, jak říkáme, Bravo. no, tak 30, no. Profesore, přidávám aparát. Nic moc. Argumentář. Alebo to típnu. Nic moc. Ukaž. To típněte moc bylo. To je ta stopka tady, jo? A je to tady. 30 padla. Výprava míří do finále. Poslední stoupání. Manny, zvaný profesor Avokádo, jako správný dokumentarista uzavírá průvod. Jde vzadu s kamerou. Neklidně se rozhlíží, kde se asi objeví zbytek výpravy. Říkal jsem si, kde vás najdu, chlapci. První, co jsem potkal, hospoda. Taky mi bylo jasný, že to bylo. Jo, ale dneska už to vidím. Já bych tam nebyl. Žaludeční ligej. Ano, jste ale hodně dobrý, že jste rozpoutili. Se na to budou možná dívat i ve Skandinávii, tak skol, no. Ahoj Pítře, ahoj Pítře. Ahoj Pítře. Musí ho
Náďák. A jak konec trampů. No, to je hned. Tady Dádinka. Děkuji za pozornost. Klapka končí. Výprava taky. 30 kilometrů v dešti. První tréninkový trek. A rozhodně neposlední. Protože tohle není konec. Tohle je začátek legendy.